Zdravím vás z našeho prvního adventního speciálu našeho pořadu Toulání po Česku, ve kterém se budeme věnovat adventním trhům. A dnešní los vyšel na Ostravu. Vítejte! Čekají vás celkem 4 adventní speciály, ve kterých navštívíme adventní trhy z různých krajských měst. Tyto speciály budou vycházet vždy v pátek ve 12 hodin před každou adventní nedělí a pro první adventní speciál padl los na Ostravu, která je 3. největší město v České republice. Ale tato informace určitě není pro nikoho žádné překvapení. Adventní trhy se v Ostravě konají na 2 místech, a to na Jiráskově náměstí a na Masarykově náměstí. Nesmíme zapomenout ani na 4 scény, na kterých se konají doprovodné akce, a to na Prokešově náměstí, Jiráskově náměstí, náměstí doktora Edvarda Beneše a pochopitelně hlavní scéna na Masarykově náměstí. Na náměstí doktora Edvarda Beneše je k dispozici i mobilní kluziště, které bude v provozu od 29. listopadu do 6. ledna. Jinak provozní doba prodejních stánků je od 22. listopadu do 23. prosince. Prodejci pro vás každý den otevřou v 10 hodin ráno, stánky s dárkovým zbožím budou otevřené do 20. hodiny, stánky s gastrosortimentem až do 21. hodiny. Na Jiráskově náměstí jsou stánky s občerstvením a dětský kolotoč, který je v provozu od 22. listopadu do 23. prosince, a to ve všední dny od 11. do 18. hodiny a o víkendech od 10. do 18. hodiny. Cena jedné jízdy stojí 50 korun a platit je možné i platební kartou. Na Jiráskově náměstí se nachází i Betlém, který jasně dokazuje, že si Ostrava za svoji nálepku hornického města opravdu stojí. Na Masarykově náměstí nelze přehlédnout vyhlídkové kolo. To je v provozu od 22. listopadu do 6. ledna, a to vždy od 12. do 20. hodiny. 24. a 25. prosince je vyhlídkové kolo mimo provoz. Jedna jízda na osobu vás vyjde na rovnou 100. Ale k adventním trhům na Masarykově náměstí. Ty jsou opravdu pestré, a to od občerstvení až přes různé stánky s dekoracemi či výrobky. Není žádné tajemství, že adventní trhy jsou navštěvované taky kvůli teplým nápojům, převážně punčům. Jejich cena se pohybuje zhruba od 60 korun do zhruba 120 korun. Nápoje jsou rozlévané do kelímků, které jsou zálohované 50 korunami. Kelímek nebo spíš vratnou zálohu můžete věnovat na dobročinné účely, a to konkrétně mobilnímu hospici Ondrášek. Mobilní hospic Ondrášek bezplatně pečuje o nevylečitelně nemocné dospělé i děti v jejich domovech. Pochopitelně poskytují podporu i rodinám pacienta, a to jak s vyřizováním různých žádostí, tak i poradenství v jejich životní situaci. Pomoc hospici můžete i bez kelímku, a to darem přímo na konto hospice. Více informací najdete na webových stránkách, které nyní vidíte v grafice. A málem bychom zapomněli, dominantou trhu na Masarykově náměstí je vánoční strom. Tentokrát ji Ostravě darovala rodina Piknových ze Staré Bělé. Vánoční strom přicestoval do Ostravy na speciálním návěsu ve středu 19. listopadu. Během našeho natáčení ještě strom nesvítil. Rozsvícen bude v sobotu 29. listopadu při slavnostním zahájení ostravských Vánoc v 18 hodin, takže to ještě máte šanci stihnout. Tradici ostravských vánočních stromů letos slaví své výročí, a to rovných 100 let od instalace vůbec prvního stromu republiky na Masarykově náměstí v Ostravě. První strom pocházel ze Starobělského lesa, rozsvítil se v národních barvách 20. prosince roku 1925 a z jeho instalací byla spojena také sbírka pro chudé děti a sirotky z Ostravy. Pokud jste si veškeré informace nezapamatovali nebo se chcete dozvědět více o doprovodných programech, není nic jednodušší, než navštívit webové stránky ostravskévánoce.cz, na kterých je vše uvedeno včetně plánku a seznamu stánků, které na trzích najdete. A to je dnes z Ostravy vše. Za týden nás čeká další speciál, ve kterém navštívíme adventní trhy z dalšího krajského města. A které město to bude příště? To se nechte překvapit. Pokud nechcete přijít o další díl, tak nás odebírejte. Tak zase příště.